Lení Sparta! A jdeme dolů! Já se boj, vole. Nejlepší Spartička je... Počkej, já budu počkat. Spartička je prostě ze všech. Pojď, vole. Ještě jednou bráme, Já dám. Ticho. Nejlepší. Spartička je nejlepší. Spartička je prostě ze všech. Spartička je nejlepší. Spartička je nejlepší. Spartička je prostě ze všech. Spartička je nejlepší. Spartička je nejlepší. Spartička je prostě ze všech. Spartička je nejlepší. Spartička je nejlepší. Spartička je prostě ze všech. Spartička